OK, zdravím lidi, já jsem Honzaj a v tomto videu bych rád prošel zakončení paladinské questlinie neboli class kampaně na tom, zkrátka na Legionu, nebo zakončení, tedy aspoň zakončení tady na třetí relik, který v podstatě potřebujete, já už to řekně potřebuji projít teď, což znamená, že na streamu není zkrátka čas, abych to prošel. Neboli dneska jsem nestreamoval a tak potřebuji to mě projít, což znamená, že bych teda projel aspoň na videu, jelikož tohle to je zkrátka hodně důležitá část lore. Jde tu v podstatě o to, že Lord Balnazar útočí na Netherlight Temple, což je klas Order Hall a Priestů. Jo, tak je jedna, řekněme, z částí, kdy se, řekněme, jedna klasa ocitne v Class Order Hole další klasy, není to poprvé, DKčka se taky objeví v paladinský Class Hole a myslím, že je tam ještě nějaká další výjimka. Každopádně tu jde o to, že Lord Balnazar jde po Netherlight Temple, jelikož jde hlavně po profetu Velenovi, takže zkrátka Balnazar je hlavně z těch... musím se trochu rozumět, pardon. Každopádně... Balnazar je hlavně z důvodu prostě, protože mu tam žil Kil'jaeden, protože Kil'jaeden chce sejmout Velena, to je jeho, řekněme, takový životní úděl ve službách Plamenné legie, a tak zkrátka poslal Balnazara, aby to provedl. Každopádně my tomu teď máme jakožto paladinové a bojovníci asi to zabránit, tudíž jdeme na to. Takže Light in the Dark and Stake the Portal to Netherlight Temple in Dalaran. Jej, já si možná radši asi tady vystřihnu potom tu část, kde tady budu muset procházet Dalaranem, jelikož se jedná o velice zalagovanou část, protože Dalaran, takže mi dejte chvilku. O, výborně, ten portál je tady hned vedle, takže hned do něj jdu tedy a přesunu se teda do Priestovské Class Order Holy. Jej, další dlouhý loading screen, juchu! Každopádně... Ale upřímně si nejsem, jelikož jsem nehrál za Priesty, tak vůbec nevím, jakým způsobem to tam tak nějak, jakoby z hlediska lore, jak to tam je u Priestů. Ale až někdy budu hrát za Priesta, tak se na to rozhodně vrhnu. Otok! Tak jo. Je teda atakujem. Tamhle je propet Velen, který je právě předmětem tohle útoku. Jo, mám tady zabít hromadu těch. Jako konec si to trochu laguje, doufám, že to nebude tak nějak nastálo. Že to jenom teď, jinak hraju to. Ano, tady zrovna říká. Takhle, dobrý, já ho nechám jenom domluvit. Každopádně, jak už jsem říkal, hlavní Kil'jaeden cíl byl prostě sejmout Velena, i když Kil'jaeden je pravá ruka, nebo levá ruka, teď už nevím, jedna z těho ruk je pravá ruka toho Sargerase, tak jeho takovým vedlejšákem, který se tak nějak přesunul v jeho hlavní úkol, je právě sejmout Velena, už jenom proto, že dřív vládli spolu na Argusu a Velen se nepřidal Plamenné legii jako on a Archimond. Jenom taková lore vložka k Argusu, vlastně Kil'jaeden, Velen a Archimond spolu vládli, byli jako byli si velmi blízcí, takový řekněme až bratři, i když nevím, je teď jestli úplně pokrovní, ale asi úplně ne. Spíš se jenom považovali za bratry, jelikož měli k sobě opravdu hodně hodně blízko, radši to nebudu rozbírat dál, ještě by to bylo divný. A potom se najednou na Argusu objevil Sargeras, který jim nabízel velkou moc, opravdu obrovskou moc. Ale bohužel, Velen v tom viděl jakýsi háček, jelikož propet Velen, ten titul propet nemá jen tak pro ně za nic, je to zkrátka věštec, což znamená, jestli vyvěští budoucnost, že viděl v tom zkrátka nějakou habaďůru, což znamená, že on jako jediný jeho nabídku odmítl, a snažil se ještě varovat Archimonda a Kil'jaedena, jenže bohužel ty řekli, že půjdou s ním, že zkrátka půjdou tedy se Sargerasem, jelikož v něm vidějí velkou moc. A tak tedy Velen utekl. Spolu ještě s pár dalšími Eredary.
který poté nazval Draenei, neboli Exiled, neboli vyhoštění. Ne, Exiled je něco trochu jiného, no nevadí. Každý si to, myslím, dokáže k slovo Exiled přeložit, já vím jenom prostě takový ty významy v angličtině, jelikož zkrátka to jenom čtu v angličtině. Ale Exiled, no kdybych byl na streamu, lidi mi poradí. No to je no, každopádně tady mám prostě... mám tady takový ty klasický questy, zkrátka scenária, což znamená, že musím tady sejmout nejdřív nižší démony, až potom samotného Balnazára, což je Dreadlord, nebo je Natrezim. Natrezimové jsou takový ty páni děsu, ne páni koksu. Nebo takový ten typický model z Warcraftu trojky, samozřejmě. Jak fakt se omlouvám, že toto je takový spontánní video, což znamená, že nemám připravenou žádnou řeč, nemám připravený žádný scénář, takže mluvím tak nějak z patra a podle toho taky tak vypadá. Jo, teď mám zničit portály. Ale myslím, že toto je fakt jako důležitá část lore, která musí být, řekněme, nějakým způsobem zaznamenána aspoň. Já si nejsem jistý, jestli mají ty plíšti stejný konec nebo ne. To fakt v plísti jsem zatím nehrál. Když tak napište do komentářů k videu. Mně se ten Protect Paladin strašně líbí. Mám ho radši než Retry upřímně. Ještě když mám svůj transmog a všechno. Ale co jsem koukal, tak ty paladini jako takový mají to. Mají strašně pěkný transmogy. Ale ani ty Draenorský třeba se mi strašně líbí. Již pravda, že já mám tady takový zkombinovaný Draenorský lomeno TBC, zhruba. Ne, mám rád ty paladiny jako takový. To mi připomíná video od Nyxioma. Docela tak stereotypy ras, no ras klas a ras taky vlastně má. Nyxio má obecně fajn videa. Který ještě portál, jo, tady ten je poslední. A ten jeho playstyle jako toho tanka se mi hodně líbí. Díky vlastně Protectovi tady Paladinovi mu řekněme, že se dostanu do tankování. A potřebuji právě ten třetí relic slot. Tak jo, to bychom měli. Slay Balnazar, to už je final stage, jo. Výborně, tady jdeme na samotného Balnazara, ho. On nám dá možnost duelu, jo. Tak jdeme. A tady vele mezi tím tady má nějakýho svého náru Sára. Pak ohledně tohle lord nevím, nehrál jsem přísta, znovu upozorňuji. To je na Balnazára. Má takové klasické útoky, jako mývali ti páni děsu ve Warcraftu trojce, co tak koukám. A tak to mají všichni, jakoby, to je ten typ, řekněme, těch, no, mají prostě Asleep, Carrion Swarm a ještě nějaký další útoky. Ale ve Warcraftu trojce, ty jo, už si moc nepamatuju, co měli za ultinu, nebo tak. O. Šel pryč, co teď? Oh, tak to mi pojď. Might of the Legion. Půjde po mě dál, jo. Takže mám si prostě pro něj. What's up? Já jsem prostě tank, já jsem prostě pro něj. A cinematic? Jej. Tak, a teď přilétá. Přilétají se svou světelnou lodí. Ty, z toho Warcraftu se trochu stává Starcraft. Takže pokračuju dál asi v zabíjení Balnazára. Každopádně ta loď, co teď přijíždí, to je tady, Lothraxion přesně. Ohledně toho Lothraxion je to takové zajímavé. A tady, výborně. Tady řekněme, víme, že Turalion je evidentně v pořádku. A je z něho High Exar, takže velký ten, takže vůdce té armády světla. A Lothraxion je řekněme světelný Natrezim. Je to takový zajímavý, tady High Commander, prostě je to pán děsu, akorát světlý. A není úplně jistý, jak se vlastně stál takhle světlý. Ale pravdě, no neví se to, ale vysvobodili jsme už takhle světlého na tom světě, na té Niskaře, což bylo řekněme
předešlá část té paladinské kampaně. Ale tady to jenom dokazuje, že evidentně i démoni můžou být potom, řekněme, světelní, když to tak řeknu. Že nemusí být nutně tvoření z felu. A voidu. Mělo tedy mít nutně tu energii. A nebo v tom se Blizzard jenom udělat velký bordel. Každopádně nevíme zatím, jak se mu to přesně stalo, že je takhle světlý. Nevíme to přesně. Ale doufám, že si to objasní. Nebo, a to myslím doufají všichni, jelikož... je to fakt momentálně asi jedna ze zajímavějších věcí, co se týče Legion loreu. Protože Legion uvedl fakt strašně moc loreu nového. A... popohná fakt ten lore trochu dál. Jenom se bojím, že potom ten lore jako takový půjde trochu do StarCraftu. A tak to už necháme na Blizzardu a uvidíme, jak to bude. Ale jsem myslím slyšel jednu i teorii, že by světy ne StarCraftu a Warcraftu, ale Diabla a Warcraftu mohly být propojeny. Tak třeba se tak jakoby v rámci Warcraftu do Diabla krom mimo eventy podíváme, ale tak to jsou jenom teorie, hodně bláznivé teorie. Takže Balnazar. To z ní padne. Wow, šedé itemy. Ještě dostanu asleep, dobře. Tak. Yay. Jasný, díky. Yay. Jestli on asi není jakoby zvyklý na Azeroth. Jej! Juhu, tady s ním budu diskutovat tady s Lothraxionem. Portnem je tam on sám, nebo budu musel se přes Dalaran. Asi budu musel se přes Dalaran, co? Každopádně koho tu máme, tady vlastně máme Velena. Tady máme Vindikátora Borose, který je z Triumvirate of the Hands, což je Draenejská taková paladinská sekta, no sekta, organizace. Lord Maxwell Tyrosus z Argendonu. Dále tu máme Delas Moonfang, což je prístka, která v rámci paladinský kles kampaně přesedala na paladina a tudíž je evidentně zatím jedinou Night Elfí paladinkou. A jedinou a první, pokud tam v tom zatím Blizzard neudělá nějaký další Night Elfy paladiny. A dál tu máme Apony, Brightmane, což je za Sunwalkery. A to je od Tauranu. Sunwalkers, kmen Taurenu, který právě vyznavají takhle světlo. Neboli druhé oko matky země. A ještě tady máme Arathor Redeemer, což je syn Arelie a Turaliona. Tedy napůl elf a napůl člověk. A stal se paladinem jako jeho otec. A tady Lothraxion, to už jsem posledně obešel dokola. Jo, to už jsem obešel dokola. A pro Petvelen, to já už myslím, už nemusím představovat. Tak jo, takže jdeme zpátky. Jdeme se kouknout, co teda po nás Lothraxion chce v Dalaranu. Neboli v naší Class Order hole. No zase budu se přes Dalaran, takže tady asi zase budu mít menší střih. Než se dostanu do své Order holy. Jej, dobrý, jsem teda u sebe zase. Tak. Budu teda sem. Nebo jo, light in the dark, ne. Jo, jsem, dobrý. Tak evidentně mám jít tedy... tady ke svému oltáři. Jo, tady už na mě čeká ten Lord Maxwell Tyrosus. Victory is ours, High Lord. Oh, výborně. Listen as you are honored by the Order of the Silver Hand. Výborně, budu mít, tady už mám posled všechny na to ty srady, které mám mít. Dostanu tady ten relik, který už mám stejně lepší. Titul High Lord a Breastplate, Order Resources a teď už 1,3 milionu
těch Artifact Power, jelikož s tím researchem už jsem celkem dopředu, hodně dopředu. Tak se vyposlechnem. Juhu. Jej. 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 Pozor, jsem dobrý, prej. Juhu. Thank you for leading us to victory. All hail, High Lord Bubblezai. Juhu. Tak, teď asi vezmu ten arcane, i když on je to asi relativně jedno, protože fakt mám jakoby už lepší itemy na tom místě. Boom. Jej, heroic campaign. Já už jsem získal nějakou tu, jo. Wait a minute, tohle už je asi součástí jiných těch, to už je heroic weapons, jo. Jo, já už mám tady achievement za 3 different class campaigns, já jsem vlastně dodělal za Paladina, Rogunu a Warlocka. Dobrý. Tak, Lotraxion, jo, tady dostanu to. Tady dostanu Lotraxiona. I'm sure you have many questions, High Lord Bubblezai. It was fate that our paths crossed that day on Iskara. I serve High Exalted Leon and a Lady Alera Vindrada. Takže pozor, evidentně jsou oba živí. When the Legion turned this army toward Azeroth, I was sent here to help protect it. Takže tady odsud od Lotraxiona víme, že Turalion a Aleria jsou živí. Evidentně. How I got to Niskara is a tale for another time, but if it had not been for you, I would be still Valens prisoner. Okay. Now I can fulfill my original mission. Let me fight for you. Together we will try back to Burning Legion. Okay, takže on se byl evidentně poslán, aby nám prostě pomohl. A tak to zkrátka s námi je. Tak. Teď tady, High Lord Bubblezai, for many years I sought to follow the footsteps of my father Turalion. In you, I see an excellent leader, one who can teach me so much. In you, I see a champion rivaling my father himself. I would gladly lay down my life and fight for the honor of the Silver Hands. Takže tady máme dalšího followera. Výborně. A mám prostě všechny ty základní followery, co mám za to. Co mám za paladina. On většinou, no ten Arator hlavně se snaží najít svého otce a následovat svého otce. Takže tak, to je řekněme především jeho ten. Hi Lord, you brought together the Silver Hands like no Hi Lord before. You've shown us the determination and faith in the Holy Light we can overcome. Ale to už je myslím. Jo, takhle, jo, vlastně na complete. Takže ještě musím kliknout prej na otář. A budu mít nový, řekně, appearance na svoji zbraň. Když dokončíte tu kampaň za kteroukoliv klasu, tak takhle budete vyzváni, abyste si to takhle vytunili na další appearance. Hlavně tu kampaň je potřeba dodělat už jenom kvůli tomu třetímu reliku na té zbraně, jelikož to je prostě potřeba už jenom kvůli itemlu a dalším věcem. Jo, jak se to má infuse note? Momentálně. Jo, tady. Commander's Valor Racer Weapon. Yay! Výborně. Ale vzhledem k tomu, že já mám svůj vlastní takovej transmog, tak to si moc nelíbí. To mi přijde moc takový velký štít upřímně. Mně se to tam moc nelíbí. Jej! A tak, udělal jsem to s něčím jiným než s Ashbringerem, to je myslím dobrý achievement. Já se jenom kouknu, jak to tady má vypadat. Jo, Light of the Titans. V podstatě oproti klasickému Trudgardu, který vypadá takhle, to vypadá řekněme větší. Je takový větší, no. A tady máme ještě nějaký, tady může být asi Shadow Paladin, nebo nevím. Každopádně tu máme ještě hromadu dalších těch appearanceů. Ale to bych si spíš nechal pro další třeba streamy, nebo tak nějaký toto. Každopádně mám svůj vlastní transmog, takže to toho moc nevyužiju. Ale za mě to není všechno. Aspoň tedy k tomuhle videu. Pokud máte nějaké otázky obecně k lore, okolo Argusu, Velena, těchto věcí, co jsem tady nemusel říct, tak když tak pište do komentářů, případně se zeptejte na moje facebookové stránce. Každopádně já bych rád v těchto lore videích pokračoval a to nějakým vždycky tématem, nebo když budu něco takhle dělat, nějakou část kampaně důležitou,
nebo nějakou jinou část lore, tak se na to můžu zaměřit, můžu na to udělat video, rád bych to pokračoval, rád bych se zaměřil na YouTube, takže uvidíme, jak to půjde. Takže já nyní děkuju za pozornost, uvidíme se u dalších videí, případně na mém streamu, na něž bude link pod videem. A nyní se mějte a zatím teda čus.